Zdravím vás, přátelé. San Marino má 4 děla a 2 děla republice San Marino věnoval Napoleon. A ke konci 19. století italský král Viktor Emanuel věnoval San Marinu tady tato 2 děla, která nebyla nikdy použita. Ale je to velmi zajímavá technická památka. Jinak je tady i muzeum a je tady první exemplář pistole Coltu. Je tady pěkné muzeum zbraní. Lidi, tak se zatím mějte a čus.